финалына уттак мисла. Stand, get a lot of
Thank you.
Cevapı malum, cevapı. Ja osobně, když se dívám na tento nerovný boj, tak je podám protest u direktorátu tohoto turnaje a do budoucích ročníků by měli týmy, které se zúčastní i večerního sportovního života, mít minimálně bod plus, protože například děvčata ze Zlatý jízdy to tady včera večer drželi, no a jejich soupeř, že jo, kde nic tu nic. Na začátku by měli minimálně prohrávat 10-0. No nic, zamyslíme se nad tím. Změníme trošku reglement. Jako myšlenka dobrá, ne? Děkuji. To někteří žádovali až do pěti. Super, to bylo.